Halo, už výborně. Já to nějak zdržovat nebudu, my to vezmeme rychle, protože už to trvá, tak ať vás nezdržuju. Takže já začnu první našima výpomocema. Když prostě přijde nemoc, tak musí někdo zaskočit, tak já jsem pozvu první Honzu Pátka. A není to lenéka výpomoc, je to solista Olomoucké filharmonie. A působil v Bystřinánce 10 let. Honzo, děkuji. Jako druhou výpomoc jsem pozvu Jiřího Hamra. A taky je to výpomoc, zase solista ze Zlínské filharmonie, na hornu. A on totiž na ten melatón se naučil za jedinou zkoušku. Takže Jirko, děkujeme. Díky. No a teď jsem pozvu našeho zvukaře. Kde je? Joško. On než doběhne, my uděláme další. Takže v roce 2015 přichází náš Benjamínek a zpěvák Honza Olexa. Díky. Hned po něm přichází naše zpěvačka Štěpánka Pšovská. Štěpánko. Tak a tady je náš Joška. Joško, děkujem za skvělý zvuk. V roce 2014 přichází můj nejmladší syn Zbyněk Pavluš. Zbyňo, děkujem. V roce 2013 přichází opět mladý chlapec na bicí David Šrahulek. Davide, díky. Po Davidu přichází opět mladý chlapec Tonduj vnuk Krištof Nedouchal. Krištof, díky moc. V roce 2010 přichází další Šrahulek, Radek. Ale je to jenom zhoda jméno. Radku, děkujeme. V roce 2010, těsně před Radkem, přichází naše zpěvačka Dominika Hromková. Dome, děkujeme. V témže roce přichází náš solista a tygr Víťa Pospíšil. Tak. Víťo, díky. Před Víťou, těsně před Víťou přichází Petr Nedouchal. Petře, díky. No a v roce, tímže roce 2009, přichází Zdeněk Brázdil a Zdenkovi to předáme a přejeme mu brzké uzdravení do nemocnice. V roce 2008 přichází náš jediný křidlovák z ciziny a to je Braňo Tomášek. Teď před Braňkem, no takže to jsem popletl já, to měl být ten Víťa Pospíš a teď teda Víťa Nosek přichází. Takže já se omlouvám, Víťa Nosek. Děkuji moc. Těsně před Víťou přichází Franta Grufík, melafonista. V roce 2006 přišel můj nejstarší syn, František Pavluš junior. To za mnou. A tomu musím poděkovat obzvlášť, protože když jsem byl nucen přestat hrát,
Tak kdyby ne jeho, tak já nevím, jak by to dopadlo. Není záč. V roce 2006 přichází naše vynikající moderátorka Růženka Dobešová. Růženko, vřele děkujem. No a před Růženkou přichází náš vynikající obligátista Marek Lukáš. Mano, díky. No a už se to blíží do finále. V roce 2001 přichází můj dlouholetý kolega a kamarád Marian Měnička. Mariane, moc děkuji. No a teď, kde je Tonda? Tak pozorujeme. No, přátelé. Tak v roku 1988, to znamená v minulém století, Franto, ty už jsi starý tak jak já. No, tak došel František a zachránil kapelu, protože já jsem tehdy už prostě měl na tom špatně. Takže Františku, já tě... Neblbne. Ano, ještě to já už mám nárok na skladu. Františku, já ti děkuju za všecko, za tu obětavou práci, za vedení souboru a za věrnou reprezentaci, kterou s kapelou od té doby děláš. Děkuju moc. Ještě předtím přichází náš manažér Petr Hromek, který se o všecko stará, hlavně se stará o to, aby měla dětka kapela hrát. Takže Peťo, díky moc, díky. No a jako poslední Mohikán, a to je rok 1969, přichází a doposud nejtěžší skřivan v Evropě, Robin Kosík. Robine, děkuji moc. Já pevně věřím, že ten skřivan nesmí chybět. Je to tvoje, Robine. Thank you.
přátelé, Nejde. Co to bylo? Blesk uhodil, čista, jasná, ale nic se nestalo. To byl, přátelé, nejtěžší skřivan v Evropě a my se mají v Americe. Byli jsme tam a taky to tam hrála a taky byl takový. On za to nemaže, on není tlustý, on je prostorově výraznější. Přátelé, a já bych ještě rád pozval našeho dalšího člena, a to je pan Pavel Pavlica. Pavlíku, kde si, prosím, pojď. On sice nehraje, ale vidíte, štrůdlený je pěkně, no, takže došel. A já bych pozval druhého člena, který taky nehraje, a je to Honza Zicháček. A proč jako členy? Protože bez nich my jsme sice hráli, ale ne tak, jak dneska, protože tito dva pánové nám velmi, velmi pomáhají. A my jim za to strašně moc děkujeme. Milí přátelé, a pokud se mezi vámi najde nějaký gratulant, ano, v té 50. mistřiňance, právě teď je ten okamžik. Já bych chtěl mistřiňance ještě jednou poděkovat teda za takové krásné uznání. Ano, a věřím, že dál se budeme setkávat. Ano. A chtěl bych obzvlášť poděkovat Tondovi, s kterým jsem se potkal v dávných dobách. Ano. A jsem rád, že pořád se střetáváme a máme si o čem povídat. Děkuji vám. No a důvodem je, abych i já teda velmi, velmi překvapen a poctěn. Já jsem tady dokonce v kroju mistřiňanky, to je neuvěřitelný. Já, který neumím ani na housle, na nic. Nicméně prostě mistřiňanka je moje srdeční záležitost a pokud budu moct, budu jí pomáhat i nadále. Protože to stojí za to. Takže děkujeme moc. Ano, díky vám. Takže děkujeme a už přicházejí další gratulanti. A dokonce jsou to podlužáci v těch pěkných podlužáckých krojách, chlapci z Charvatské Nové Vsi. Krásné, příjemné odpoledne. Už jsme byli představeni, takže za Charvačany, Franti, díky moc a to, co jsme tu slyšeli, tak opravdu si myslím, že obrovský, obrovský úspěch a od nás jako si myslím, že obrovský respekt, protože to, co jste tady předvedli, si myslím, že je úctyhodné. To, že dneska slavíte 50. výročí, tak je určitě samozřejmě o tom, co už tady dneska několikrát zaznělo. A to, že mistřiňanka má pokračování, je víc než jasné, protože Franta je toho junior, je toho určitě záruka a my za Charvačany vám děkujeme moc, protože spolupráci, kterou jsme s váma měli čest absolvovat, je pro nás obrovským motivačním motorem, protože ta pokora a úcta od vás od všech, i od Tondy, protože ten má tady z charvatské kamarády, z Charvačanky, kteří přišli taky dneska, ty pokračovatel a František taky, takže díky moc. Od nás, když jsme přemýšleli, co asi dovezem, tak Charvačané naspívali moravskou hymnu, která byla v roce 1869 zapsána, takže to jsme si dovolili, tak jak byla zapsána, tak ty slova zasklít. No a samozřejmě nesmí se přijít na sucho, tak aby jsme si měli čím připít, takže na zdraví. My to nebudeme dál prodlužovat. Tak jak se slyší a patří na narozeniny, tak menší vinš. Děkujeme. Děkujeme moc. Živě, živě, živě.
Jako další gratulant, pan starosta města Kyjova, pan doktor Lukl. Tak živí o bohatýři, nejen díky za ten dnešní úžasný koncert, ale za těch skvělých 50 let. Je to dlouhá cesta, ještě dlouhá cesta vás samozřejmě čeká, tak nech vám na ní svítí slunce a pokud zaprší, tak ať je to ten vlahý letní deštík, který nás vždy vaší úžasnou hudbou osvěžuje. Ať stále kreslíte mnoha tisícům lidí úsměv do tváře, ať povznášíte jejich duše a hladíte nás po srdci. Všechno dobré, ať vám slouží a šable hore! Děkujeme panu starostovi, děkujeme. Dalším gratulantem je pan ředitel Kyjovského kulturního domu, Ladík Pavluš. Krásný den, vážení přátelé. U Františkové je vždycky těžké mluvit, protože je to mistr řeči. Nicméně já bych chtěl mistře Ňance poděkovat za Dům kultury, za 42letou spolupráci s Domem kultury. No a taky bych chtěl upřát dalších 50 let, to znamená někdy v roce 2067, aby jsme se tady zase sešli. Děkujeme moc. Já to taky uvedu na pravou si míru. On není můj bratr, ale já jsem jeho strýc, to je od Jošky Vlouk. Další gratulán. Lidová škola umění v Kyjově, pan Petr tak, Petru. Ano, není to Lidová škola umění, ale to Základní umělecká škola, ale samozřejmě chci pogratulovat jménem Základní umělecké školy, chci pogratulovat jménem cymbálové muziky Jurij Petrů. Tak to je pěkné. Děkujeme moc, je to pan ředitel školy a má tu několik žáků, kluci, stýk. No. Tak jak říká pan starosta šable hore, tak já říkám hoši do nich, pojďme! Hore šable! Slovenská kapela Drietomanka, zastupená kapelníkem Jaroslavem Modrým. Milí přátelé, já mistří Janka, dovolte mi, aby se vás zavlážoval za všechny 50 dám veľa teda zdravia, elánu do ďalšej 50-ky. Veľa dobrých kšeftov a dobrého muzicírovania. Chlapci, dovedol som si, minulý týždeň bol repák, teraz je slivka, takže... Všetko dobré, ešte raz, nech sa darí. Samozrejme aj pre dievčatá. Všetko dobré, ešte raz. Pán Jiří Mihola. Přichází pán Jiří Mihola, poslanec Brna. Dobré odpoledne, dámy a pánové, já bych chtěl se připojit taky k té dlouhé řadě gratulantů a chtěl bych být dokladem toho, že mistří Janka má své velké fandy i v Brně. Já jsem z Brna a celý život tam žiji a od raných let mistří Janku poslouchám. Chtěla tomu náhoda možná, protože naši si koupili tehdy LPčko Ty falešná frajárko. A já jsem moc rád, že tady ta píseň zazněla, protože když jsem byl před pár týdny na narozeninách Tondy Pavluše v Ratiškovicích u kolegy Jošky Uhlíka tam na Travnatém hřišti, tak tam jsem se té písně nedočkal, říkám, doufám, že se dočkám v Kyjově. A dočkal jsem se a jsem za to moc rád. A přeju mistři Jance nejen dalších 50 let, ale takhle vyprodané sály a amfiteátry, a úspěch při prodeji CDček a DVDček sám si určitě také pořídím, protože opravdu tuhle hudbu mám rád. Gratuluji a dalších 50 let úspěchu. No a já bych chtěl tady panu poslanci Zeholovi popřát, aby ve volbách teda uspěla, aby byl příště na kandidáta na prezidenta. Co říkáte? Že vám ho požehnají. Za obec Svatogořice Vystřín přichází pan starosta Mirek Veselý. Dobré odpoledne. Já už jsem Vystřínce jednou přál jemuž výročí. Bylo to na festivalu ve Svatogořicí Vystříně a velice rád popřeju znovu. Chtěl bych vám jménem svým a jménem
všech občanů, určitě obce Svatoborice Mistřín popřát, ať se vám hodně daří, ať vám to ještě hraje, ať máte vždycky tak plné sály a amfiteáty, jak máte dneska. A chtěli vám poděkovat. Poděkovat za propagaci obce, protože lepší propagaci obce nikdo asi nedokáže udělat, jak Mistřiňanka svými koncerty a tím, že zaplní sály a lidi o nich opravdu ví, o naší obci. Takže díky, díky. Já jsem chtěl 50 vám se předává flaška chlapový, ale Mistřiňanka je ženská, tak je předávám kyticu. Děkujeme moc starostovi a taky děkujeme celé obci za jejich podporu, protože bez nich bychom to měli taky velmi těžké, takže děkujeme moc. Ano, tady za kulturní dům Svatoborice Mistřín, pan Rostěm Rada. Tak jak se říká, že potřebujeme ke svému životu vodu, vzduch, tak my tady na Jižním Kyjovsku říkáme, potřebujeme i dechovou hudbu. Ona nás provází od kolébky až do hrobu. A já si myslím, že tady dechovka, ta zkrátka bez ní si ten život ani nedovedem představit. A proto bych chtěl klukům moc poděkovat za to, co vlastně dělají na tom dechovky a přeju jim moc a moc zase čistých tónů a krásných zážitků z vašich vystoupení. Děkuji. Za kapelu Žadoviáci přichází kapelník Radia Svoboda. Milý Františku, Tondo a celá Mistřiňanko, jménem svým a kapele Žadoviáci bych vám chtěl popřát, aby vám to hrálo čím dál stejně. Já jsem si vzal Tondu, byl malinko delší, když Tonda říkal, že jich bylo 6 v té kuchyni, tak neměli klarinety. A první, kdo došel na zkoušku na klarinet, jsem byl já a poprvé v životě jsem viděl, jak maminka kojila Frantu. A měl bych k vám, posluchačům, jednu prosbu. Když Růženka tady mluvila o tom, jestli dechovka přežije rok 2000, tak já bych vám chtěl říct toto. To nezáleží na mě, na Tondovi nebo na muzikantech. To záleží na vás. A k tomu mě přiměla jedna věc, když jsem v jedné televizi nejmenované slyšel, naše babička slaví 75. narozeniny. Já bych si přála, abyste ji zahráli v Mistříně na Dolině od Duo. Prosím vás, pamatujte si, to nahrála Mistříňanka. Na vás to záleží. Vám přeju hodně dalších krásných tónů. A věřím, že může vám bude stále tak krásná čerstvá rivalita. A další gratulant. Krásné odpoledne, dámy a pánové, já jsem tady za kapelu Jásal Kavent, moje jméno je Olda Henzel. A já jsem trošku do toho skočil. Františko, za nás mluví činu, už tady toho bylo hodně řečený, když tak to můžeš je vytáhnout, předat klubkom, nechat kolovat, je to z naší zahrádky, takže ať Mistřiňanka rozdává radost jako do posud. Díky. Díky, děkuji. Přátelé, a než to všechno skončí, já bych chtěl ještě dědičku. Měli jsme vás jako kapela celý život rádi. Vždycky jsme se vám snažili odevzdat a odvést perfektní práci, abyste odcházeli spokojení domů. Je vidět, že to asi byla pravda, protože vy jste nám to dneska dokázali a oplatili. Mockrát a mockrát vám děkuju, že jste přišli. Co říkáte, milí přátelé? Co by tady od slovácké kapely nemělo chybět? Slivovica tak to možná taky. Ale já bych řekla pravý slovácký verbuň. Tady je. Zdemňa zvermo paní v nedělu,
mrtá moja, je to tak. Já si chodím po jedině, jak je ta. Všichni sponzoři. A protože jich je jenom pár, ráda bych je jmenovala. Nadace Sino, Ivo Valenta, obec Svatovořice Vystří,
Kovo, Kněžpole, Pavel Pavlica. Autodoprava, Jan Zicháček. Ekoplast, Tomáš Krejča. Město Kyjov, pan starosta František Lukl. A Nuba Dubňany, František Pavloš. Takže sponzorům díky a potlesk. Poděkování našim skvělým vernířům, které jste tu viděli, protože ti nám dokázali, že jsme stále na Slovácku. A poděkování celé mistříňance Antonína Pavluše. Ano, s kapelníkem Františkem Pavlušem. Poděkování našim zpěvákům, Dominika Hrouková, Štěpánka Přepská, Honza Olecka, Víta Nosek. A my bychom chtěli poděkovat naší paní konferenciérce Ružence Dobešové. Poděkování by si zasloužil i náš zvukař, Joška Zimka. No a poděkování, vážení a milí přátelé, hlavně vám všem, že jste došli. Bez vás by to totiž nešlo. Přejeme vám všem, aby jsme se ještě často setkávali při takové dobré muzice. Přejeme vám šťastnou cestu do vašich domovů. A budeme se zase těšit. Naschledanou. Thank you.
Ježíš, pro paní.